tomto počítači jsou uloženy tisíce čísel poněkud zvláštní statistiky. Krutá strohost těch dat je velmi výmluvná, přesto by mnozí raději neslyšeli příběhy, které s nimi souvisejí. Kupodivu o nich v novinách čteme častěji než o čemkoliv jiném. Palcové titulky přitom nezřídka obsahují slovo, na které si moderní svět musel zvyknout jako na denní chleba. Slovo vražda. Spoutané ruce, odvrácené tváře. Jsme na chodbě soudní budovy a hrdinou dramatu je lidské svědomí. Poslyšte rozsudek jménem republiky. Krajský soud v Ostravě po provedeném hlavním líčení dnešního dne rozhodl takto. Obžalovaný. Narozen 29.5.1960 je vinen, že dne 17.10.1995 Místo pro obžalovaného. Tady to všechno končí. Soudní síň slyšela už stovky příběhů, na jejich začátcích stála lidská zloba a zášť. Tak tomu bývalo vždycky. Co nás však musí znepokojovat, to je rostoucí míra brutality, agresivity a cynismu, provázející násilné trestné činy v moderní době. Do paměti počítače postupně uložil znepokojivá data muž, kterého bychom jenom stěží mohli podezírat ze zkreslování faktů. Soudní znalec v oboru psychiatrie. Když se podíváte na ten graf, to jsou pětiletí. A tady se to asi pohybovalo v průměrně za těch pět let takových 30 příběhů posuzovaných vražd nebo nedokonaných. To znamená pokusu o vraždu nebo třeba navádění k vraždám. Ovšem hrůza nastává v těch posledních pěti letech, takže za těch 25 let vzniklo asi 145 posuzování pro trestní čin vraždy, kdežto tady v těchto z těch posledních pěti letech, těch demokratických našich dobách, teď je jich 155, je dokonce více, větší polovina než z těch prvních 25 let. Je to nazbíráno za těch posledních 30 let z takového toho areálu, nebo regionu, teď můžeme říkat severomoravského, slezského, a něco zasahuje i do jižní části, to znamená Mohelnice, Olomouc, Přerov, a jsou tam dokonce vraždy z Amsterdamu anebo ze Stuttgartu, když je páchali lidé, kteří byli stálým bydlištěm tady v severu, na severní Moravě nebo ve Slezsku. Neosobní data z paměti počítače vyhlížejí podstatně děsivěji, mají-li podobu policejních záběrů. Přitom ve zmiňované statistice nejsou zahrnuty vražedné útoky lidí deviantních a psychicky vyšinutých, neboť jejich relativní počet zůstal v populaci přibližně stejný jako v minulých desetiletích. Odpovídá frekvenci podobných zločinů v jakémkoliv lidském společenství. Pane doktore, jak vám bylo, když jste poprvé vstoupil do této místnosti a proti vám usedl pachatel vražedného činu? Člověk nectihodný, vrah. Ten pocit byl jistě trošku tísnivý a trošku nezvyklý, ale vzhledem k tomu, že jsem se soustředil na to, abych byl především profesionálem a abych udělal tu věc dobře, tak ta tíseň velice rychle spadla a v podstatě na tom principu se odehrávají ta další setkání, takže pro nějaké emoce příliš prostoru není. O čem vypovídá statistika související s vaší praxí soudního znalce v těch posledních, dejme tomu, 20-30 letech? Dá se říci, že první zřetelný fenomén je kvantita, nárůst násilné trestné činnosti, to samozřejmě pozoruji velmi zřetelně. Druhou je nárůst brutality v rámci jednotlivých skutků. A další je rozšíření toho spektra, té jakési nápaditosti nebo variability násilného chování. To je jev, který má své nadregionální rozměry a který samozřejmě do jisté míry souvisí i s nárůstem jakési brutality v
celém kontextu civilizace. To není jenom výlučné specifikum naše. Nicméně u nás ten nárost byl zřetelný a výrazný. Já to vidím jako určitý princip kyvadla, který prostě vypovídá o tom, že kyvadlo drženo na straně jedné se při uvolnění vychyluje extrémně na stranu druhou, takže i to je jedno vysvětlení, že po uvolnění společenských poměrů se v lidech uvolnilo, rozpoutalo nejen to dobré, nejen ty jejich schopnosti, tvořivost, podnikatelství, ale také to zlo, ta agrese, ta brutalita. Ostrava. Město, které si v minulosti vysloužilo řadu přívlastků. Černá Ostrava, ocelové město, srdce těžkého a hutního průmyslu. Těmito označeními se liší od jiných měst v naší zemi. Bohužel se však vůbec neliší v míře násilné trestné činnosti. Spíš naopak. Posádka ostravských kriminalistů výjíždí do terénu. Děje, po jejich stopách se tito lidé vydávají, by někdy neuměl vymyslet ani ten nejobratnější autor krvavých detektivek. Ano, je to tak. Život přináší mimo jiné i zápletky spojené s násilím. Jsme na místě obzvlášť brutálního činu, pane podplukovníku, že? Ano, skutečně v těchto místech v minulosti došlo k vraždě kvázi podnikatele, který se vlastně rekrutoval z řad dřívejších vexláků. K vraždě se pachatelé odhodlali poté, co oběť se dopustila takzvaného tunelu. Je to slangový výraz pro podvod mezi touto sortou lidí. Pachatel použil nálož, a to 1 kg Semtexu pod vozidlo poškozeného. Díky určitému pochybení k explozi nedošlo, ovšem ten pachatel se pak s poškozeným vypořádal jinak za použití střelné zbraně. Lze říci, že to je jakási taková typická vražda pro moderní dobu? Řekl bych, že takovéto prvky jsou vlastně známy a takovéto případy jsou známy i z jiných krajů v republice. Tato zvláštní nástěnka visí v kanceláři vyšetřovatele. Možná tyto předměty vyhlížejí na první pohled směšně. Jejich funkce má však s humorem pramálo společného. Jde v podstatě o makety nástrojů nebo předmětů, které pachatel použil při usmrcení oběti. Takovéto makety používáme při rekonstrukcích případů zcela pochopitelného pohledu a důvodu, kterým je tedy bezpečnost figuranta. Měli jsme případy, vidíte, že v podstatě jde o předměty různorodého charakteru. Měli jsme případ, kdy pachatel použil při spáchání trestného činu vraždy například kombinace dokonce 3 nástrojů. Český člověk v dobách dřívějších trošičku se smyslem pro humor a s literární licenci. Byl to chudák, který neměl nic než ten dobrý kuchyňský nůž, takže to bylo, myslím, asi 95-90% lidí, kteří přišli o život kuchyňským nožem. Co se stalo teďka v posledních 5 letech a zvlášť těch posledních snad 2-3 let, kdy kuchyňský nůž je zatlačován do pozadí, střelnou zbraní, legálně, nelegálně drženou. Používají při spáchání trestného činu například perkusní revolverů, který podle dřívější zákonné úpravy nepodléhal povolovacímu řízení. Používali klasické střelné zbraně, ať to byly pistole, revolvery či podobně. Setkali jsme se rovněž s použitím, řekl bych, zvláštních nástrojů, kdy pachatel použil přímo ke spáchání činu střeleckou kuši. Jde v podstatě o zbraň běžně dostupnou ke koupi, která nepodléhala zvláštnímu povolovacímu řízení. Jde o zbraň velice přesnou, může být vybavena zaměřovací optikou. Řekl bych, že jde o zbraň zákeřnou, nebo je tichá a velice účinná. K tomuto používají, nebo používali pachatelé takovéto šípy, vybavené různými hroty,
Jde o hroty velice ostré, charakteru žiletky, čímž se stává účinek střelby ještě průraznější. Tak v tomto období jsme se setkávali a vlastně i setkáváme se případy vražd mezi podnikateli a vražd spáchaných na objednávku. Jako jeden z prvních, neli první, byl případ vraždy takzvaného bílého koně. Šlo o vraždu soukromého podnikatele, který odebíral na svůj živnostenský list různé potravinářské zboží. Pozdějším objednavatelem vraždy se stal nepohodlný v okamžiku, kdy dlužná částka za odebrané zboží dosahovala milionových částek. V lidském slovníku sotva najdeme slova, která by dokázala vyjádřit hrůzu událostí, jejichž důsledky takřka denně registrují policejní kamery. Surovost, brutalita, krutost a nost se nás totiž jaksi netýkají, nejsme-li sami ohroženi. Nezbývá ale než pohlédnout pravdě do očí. Ostatně možná právě v těchto záběrech lze nalézt kromě varování i výzvu k odmítnutí násilí. Ukopání, umlácení člověka, uskákání z toho člověka si ten vrah udělá trampolínu a skutečně ho zničí, usmrtí ho tady tímhle. Předměty, velmi pádné předměty, které jsou používány při tom umlácení člověka až úplné smrti. Bylo by jistě chybné pohlížet na nepříliš povzbudivá fakta jednostranně a snad z nich dokonce vyvozovat nějaké politické závěry. Nemůžeme se však tvářit, že neexistují. Ano, našimi městy se častěji než kdy dříve plíží smrt. Na severu, jihu, na západě i východě republiky dochází k tragédiím. A jejich jevišti se stávají i chodníky, po nichž do školy každý den kráčejí naše děti. Brno, Mlýnská ulice. Jsme na místě dvojnásobné vraždy. Máte slovo, pane Majer. Skutečně se nacházíme před objektem, kde v roce 92 před Vánocemi byl spáchán velice závažný případ. Jednalo se o dvojnásobnou úkladnou vraždu, kdy obětí se stal majitel starožitnosti se svým společníkem. Tehdy 22.12. v podvečer přistoupili ke svému vozidlu. Z levé strany vyběhl ozbrojený pachatel, maskován kuklou, a aniž by dal poškozeným jakoukoliv šanci, již za běhu začal na tyto střílet. Za plného provozu, kdy zde procházeli chodci, kteří byli ustrašeni, museli zalehnout tady za zaparkovaná vozidla a někteří jednání pachatele sledovali. Oba dva poškozené usmrtil, zmocnil se tašky, kde byla vysoká finanční hotovost, a prakticky 10 měsíců unikal spravedlnosti. Peníze užil na cestu do Rio de Janeiro, kde si užíval. Později se vrátil a opět naplánoval další vraždu, tentokrát na okrese Znojmo, kde opět ozbrojen, maskován černou kuklou, zaútočil na dva občany, kteří měli u sebe vysokou finanční hotovost. Tehdy se peněz nezmocnil, a protože byl v okruhu rozpracovaných pachatelů, tak v zápětí byl zadržen. Velice prostě nás překvapilo, že v tomto případě byl pachatel naprosto netrestaný, bezúhonný občan, povoláním instalatér, který vlastně chladnokrevně si počínal při tomto činu, že jim nedal žádnou šanci, věděl dobře, o koho se jedná v případě poškozených, že druhý muž, který měl dělat jakousi ochránku, byl neozbrojen, znal je, věděl, že se jedná o táty od malých dětí, takže zůstali tady dvě vdovy, a v současné době byl pachatel již odsouzen, dostal trest 23 roků, což zřejmě je asi nejvyšší možnost na to, jak je dnes postaven trestní zákon. Jestli člověk zabíjí u
pro majetek, je mu naprosto jedno, jestli je to ten člověk nebo druhý. V tom je ta společenská nebezpečnost, že vlastně potenciálně vrahem pro kohokoliv jiného. Nejenom teď, dneska pro tu oběť, kterou teda, nebo ve stavu, který směřoval ten jeho útok, ale už se nedá vyloučit, že tedy to nespáchá znovu, nespáchá to opakovaně. Jakmile jednou překoná tu mez, kdy tedy rozhoduje o cizím životě, zřejmě hovořit o nápravě. Jsme v prostoru, kdy v listopadu 92 byla spáchaná vražda na tehdy 60-leté ženě. Pachatel se do bytu dostal za pomocí příbuzné, která umožnila vstup do domku. Zvláštností na tomto případu je také to, že pachatel v večerních hodinách po činu se na místo vrátil s dalším pachatelem a pokračovali v prohledávání domku. V 90. letech nám přibývají vraždy spáchané s počtem více pachatelů. Případně další osoby se na vraždě podílí tím, že prodávají rozkradené věci a mají znalost o tom, odkud věci pochází. Můžeme říct, že dneska jsou asi takové čtyři základní typy vražd. Jednak takové ty podnikatelské, kdy se vraždí mezi sebou navzájem, kdy přepadají jakési podnikatelské klany, obchodní domy v Praze třeba, že, kdy se vraždí věřitelé, kdy se vraždí bílí koně. Druhý takový typ je tam ten základní, vražda partnerská. Dalo by se říct, že partnerských vražd by mělo být stále stejné množství, ale není to pravda, bohužel i těchto v takové jaksi nervozitě doby nebo co mezilidské jich narostlo asi třikrát. Potom takovým velmi častým, skutečně velmi častým a velmi nešťastným, brutálním způsobem vraždy je vražda starce doma za velice malý zisk. Nyní přijdeme k domu, kde v březnu v roce 1993 byla zabita tehdy téměř 80-letá stařenka. Jednalo se o paní, která bydlišti byla známá jako skromná, u které nikdo nepředpokládal, že by mohla mít doma nějaké cennosti. Poškozená byla nalezená, uškrcená v posteli a počátek šetření nenasvědčoval tomu, že by se mohlo tedy jednat o loupežný motiv. Když byl později pachatel zjištěn, jednalo se o 20-letého mladíka. Jako motiv uváděl, že si původně chtěl jít k té přestárlé paní vypůjčit peníze a když začala křičet, že ji uškrtil, z její peněženky odcizil tehdy 200 korun, takže vlastně kvůli tak nízké částce se dopustil trestného činu vraždy. Toto je dům, kde poškozená bydlela a kde k vraždě došlo. Co si koupíte za 200 korun? Ale jsou i jiné motivy krutých zločinů. Vraždí se třeba pro bezcenný prstýnek či láhev alkoholu. Čtvrtý takový zajímavý typ, který taky vyrostl teprve v poslední době, to jsou vraždy takových reprezentantů subkultury. Takový modelový typ třeba je ten, dva se poznají ve vězení, jeden je propuštěn dříve, má byt, ten druhý byt nemá, domluví se, že budou u sebe, že bude u něj bydlet do toho prvního a skončí to do 2-3 měsíců, že jeden přestane žít. Ukazuje se, že tito dva lidé neumí žít nějak pospolu. Takže tak asi by se dala charakterizovat vražda těch posledních 5 let. Tváří v tvář těmto záběrům se musíme ptát sami sebe, zda jsme ochotni přispět alespoň malým dílem k vymýcení násilí, jež se rozmáhá v našich městech a vesnicích.
Nebo jsme opravdu tak krátkozrací a nedovedeme vnímat, že svoboda, kterou jsme dostali do vínku jako lidské bytosti, není ničím jiným než závazkem k odpovědnosti? Opravdu je tento les součástí našeho světa? Opravdu žijeme ve společnosti, v níž se dějí takové věci? Ale nemylme se, jde jenom o zlomek zločinů, s nimiž takřka denně přicházejí do styku lidé, jejichž hlasy varují před nezájmem a lhostejností. Putování temnými zákoutími hrdelních zločinů odhaluje určité zákonitosti. Velmi podstatně se například snížil průměrný věk pachatelů. Museli bychom se stoupit až někam velmi hluboko ke kořenům lidské psychiky, abychom pochopili ty, kdo jsou schopni vztáhnout ruku na život bližního. Ale příčinami zla nebývají jenom nějaké nejasné motivy, nutící dosud nevinného člověka uchopit do rukou vražedný nástroj. V každém případě musíme počítat s tím, že jaksi žijeme s vrahy, chodíme po stejných ulicích a dýcháme týž vzduch. Zaprášené svazky, které se hromadí v podzemí našich soudních budov, vypovídají o mnohém, co si lidé jenom neradi přiznávají. Závist, nesnášenlivost, neláska a touha po snadném zisku přece žijí mezi námi. Všichni to víme. Zločin ovšem nelze vykořenit, aniž pojmenujeme to, co k němu vede. Ani tu strašlivou brutalitu, s níž se projevuje. V soudních síních je už příliš pozdě hledat cestu k nápravě. Jistá tendence nepochybně tady je, ale jak říkám, každý případ je individuální a u některých trestních věcí, které jsme projednávali, opravdu pachatel použil zvlášť surového způsobu, oběť si zavraždil nepochybně brutálním způsobem, použil několik mechanismů, například nějaký bodnořezný nástroj, ať je to kuchyňský nůž, lovecká dýka. Předtím například oběť svázal tak, aby se nemohla bránit. No a k dokonání svého hrůzného díla použil třeba i kladívko proti hlavě poškozené. Zatímco v minulosti v takovém tom psychologickém rozboru toho, co pachatel prožíval, jsem poměrně dosti často nalezal pocit viny, pocit jakési mravní krize, která nastoupila po tom skutku, těžké i stavy úzkosti. Dnes se s tím setkávám velmi, velmi zřídka. Spíše v těch typech násilných trestných činů, v těch typech vražd, kde se jedná o řešení partnerských problémů, o nešťastné vyústění nějakých mezilidských vášní. Tam, kde ta kriminalita přesahuje tento rámec, tam je velice vzácné, že by pachatel měl problém s vinou. Ono si musíme také rozdělit takové ty typy vražd, které jsou spíš nešťastné, z nešťastné náhody vyvěrající, to jsou ty typy vražd týraných manželek, že? Manžel, tyran, alkoholik. Jo, no tam bychom čekali a tam vydáváme pocit viny, ale u těch programovaných, chladnokrevných vražd tam skoro je nevidíme. Někdy spíš naopak jakýsi projev málo skrývané radosti. Asi mi nějak povědomej, kdo je to? Co to sakra dělá? Haha.
Skvělý, fakt skvělý. Některé televizní stanice mohou občas u diváků vzbudit dojem, že člověk je uplácán z umělé hmoty a že mu nelze příliš ublížit ani střelbou, ani skákáním po břiše, ani mlácením kanálovou mříží po hlavě. Podivný obraz o životě a smrti. Patnáctileté děti vysedávají před obrazovkou v průměru 25 hodin týdně. Nezřídka jim tvůrci videokultury nenabídnou nic jiného, než příklad, jak do lidí dělat krvavé díry. Magnetická puška reaktivována. Konečně. Teď je čas na něco novýho! Pane doktore, vaše povolání směřuje ke hvězdám, zatímco téma našeho pořadu se dotýká oblasti, řekl bych, přímo pekelných. Co si myslíte o těchto dvou stranách mince života? Ono je to vlastně ten život jenom jeden. Protože když se na to podíváme z velmi hlubokého odstupu, tak si uvědomíme, že lidská bytost, lidské existence jsou také součástí vesmíru. Není prostě nějaký vesmír mimo nás a vesmír tady na Zemi. Je jenom jeden vesmír a do toho patří i lidské konání a lidské skutky. Co říkáte statistice, která zaznamenala pětinásobný nárůst počtu vražd v období po roce 1990? To je smutná věc, ale není speciální jenom pro naši zemi. To se stalo ve všech zemích, kde odešla totalita a kde prostě lidé jsou tak trochu, abychom řekli, utržení z řetězu. Já si myslím, že budeme muset postupem doby hledat cesty, jak z této neblahé situace se dostat do normálního kulturního světa. Má divák právo na svou porci televizního násilí? Nemyslím si, že by ji měl automaticky mít. A to speciálně tehdy, jestliže hovoříme o televizi, které říkáme veřejnoprávní. Veřejnoprávní televize je speciální evropský pojem, který vznikl na základě zkušeností zemí, které mají s televizí možná s tou komerční delší zkušenost než my u nás v republice. A myslím si, že právě ta veřejnoprávní televize by měla představit jakousi normu, která znamená, že lidé si mají uvědomit, že existují jiné hodnoty ve světě, než jenom prostě to, co nám poskytuje komerční stanice. Pozor na hlavu! Jak za našeho mládí byly teda váleční filmy, tak dneska teda jsou sami akční filmy, kde tady víceméně to zlo mnohdy je stavěno do jiného světla, než jistě ne, že by teda zlo bylo nějakým ideálem pro lidi, ale rozhodně je to zjednodušený. Zjednodušení, ty následky zřejmě nejsou zcela plně domýšleny do těch konců, do těch důsledků. Nedávno jsme rozhodovali jednu trestní věc, kde obžalovaný k dotazu uvedl, že okolí již zavražděné zemřelé stařenky posypal kořením, a to proto, aby jaksi znemožnil nasazení a použití služebního policejního psa. Vzhledem k jeho nižší inteligenci jsme se jej ptali, kde to viděl, odpověděl nám, že byl inspirován právě televizí. Vemte to, když ráno si otevřete nějaký ten bulvární tisk, kde detailně je popisovaná ta vražda, jak si pachatel počínal. Dále během dne přijdeme do styku s dalšími informacemi, kde se podrobně líčí tyto brutální nebo zákeřné vraždy. A na závěr večer, když si pustíme televizi a sledujeme některé filmy, tak je tam toho násilí opravdu nadbytečně, ale skutečně ti mladí lidé, kteří dennodenně sledují tady tyto případy násilí, tak jako kdyby se naučili s tímto násilím žít, nepovažují to za něco mimořádného a skutečně se to i v celé řadě tady těch pachatelů prolíná.
to násilí, které vlastně s kterým přišli do styku. Ve svých pokusech porozumět jednání pachatelů násilné trestné činnosti spíše já než ten pachatel si uvědomuji ten kontext, tu souvislost s tím, co ten člověk vnímá, čím se cítí jeho duše a jeho smysly, s tím, jaké je prostředí v jeho nejužším soukromí. A do toho prostředí samozřejmě patří i ta videokultura, i sledování násilí. Takže spíš to vycítím já a uvědomuji si ty souvislosti, než že by si pachatel, aspoň ten, s ním jsem se setkal já, jednoznačně tu kauzalitu mezi tím, co se odehrálo na obrazovce a tím, co udělal on, aby si uvědomil. To tam sám vycítíte, že ten člověk, zvláště mladí, u nich je to vidět, že musel mít nějaký ten model, když se kouknete sem tam na takový ten akční film, jak se to říká v některé té soukromé televizní společnosti, tak vidíte, že by to bylo jako kopírováno. Já se domnívám, že některé ty soukromé společnosti mají svoje hříchy. A ve všech těch zemích, kde postupně se objevilo to brutální násilí prostřednictvím televize a dostalo se tak do širokého okruhu diváků, tak nastává ten zřetelný vzestup násilných kriminálních činů, zejména potom mladých lidí. A psychologové také docela dobře zjistili, když potom hovoří, když analyzují ty skutky těch kriminálníků, že ve většině případů ta inspirace televizí byla nesporná. Já si tady myslím, že jak televize, tak třeba i různé instituce slouží lidem do jisté míry jako takový alibi. Ano, ta televize je všemu vina, policie je všemu vina, ale my potřebujeme přece teda jakousi rekonstrukci této společnosti zevnitř. Každý musí začít u sebe a ne spoléhat na to, že teda ano, máme Radu České televize, která ochrání nás i naše děti před nějakou agresí teda na obrazovce nebo tak. Takže to je jistý alibi podle mě. Píše se vám jako novináři snadno o vraždách? O vraždách se mi určitě snadno nepíše, protože je velmi obtížné podat čtenáři ten případ co nejpřesněji a pochopitelně s co největší citem. Je to pro vás profesionální nebo lidský zážitek dívat se na ty případy u soudu? Je i profesionální, ale především skutečně lidský, protože to jsou tak neuvěřitelné lidské příběhy, že jsem přesvědčen, že není žádné jiné místo, kde by měl možnost člověk takto se seznámit s lidským osudem jako u soudu nebo u případu, kde někdo něco takového provede. Vystupovala někdy ve vašich románech postava vraha? Ne. V románech jsem nikdy takovou postavu neměl. Chtěl byste se setkat s člověkem, který spáchal takový násilný trestný čin? Myslím, že ne. Že já netoužím prostě po takových senzacích. Když se jim můžu vyhnout, tak se jim vyhýbám. Píše se v novinách o vraždách mnoho, málo nebo tak akorát? Myslím si, že v novinách se píše o vraždách mnoho, ale velmi špatně většinou. Protože podle mě novinový článek ve většině nemá možnost těm lidem přiblížit skutečně podstatu toho případu. Je to příliš povrchní. A jestliže říkám, že v novinách je to povrchní, pak v televizi je to už podle mě úplně zkreslení skutečnosti, jak opravdu ten případ vypadá, co za ním je a s tím související věci. Ale mě vždycky i teda v literatuře, i v životě zajímaly spíš normální lidé, lidé běžného života, protože tam je teda ta váha všeho dění. A není i v každém normálním člověku vlastně kousek jakéhosi s prominutím vraha? To určitě je, ale na tom spočívá lidská společnost, že těch 95% lidí tato nutkání dovede v sobě zabrstit. Agresivita je součást normální psychiky a zaplať pánu, že ji máme. To je jaksi jeden z darů, který nám umožňuje přežít. Samozřejmě, že každý výstřelek a každé přehnání je nebezpečné. I pokud je ta agresivity příliš, tak je
špatná, ale určitá míra agresivity patří do života a patří tam i ta schopnost tu agresivitu zdravým a nejen škodlivým způsobem projevit. Takže jistě je vhodné se umět dostat do rovnováhy tím, že určitá napětí, určité své agresivní popudy vybiju, ale samozřejmě sociálně přijatelným způsobem. Totiž to je taková nějaká představa o vraždících monstrech, o duševně vyslovně vyšinutých lidech. To tam vůbec není, tam jenom malé procento vysloveně duševně nemocných, kteří vraždí. Ale to jsou spíš rodinné tragédie, kdy maminka zavraždí pod vlivem melancholického bludu svoje dvě děvčátka, 5 a 7 let, tím, že je bodne a vyhodí z okna v 11. poschodí. To je taky velice známý příběh. Sama ta maminka potom skončila sebevraždou, nebo bosenský Srb, který zavraždil svou českou manželku a 2letou holčičku zase pod vlivem těžké duševní choroby, takže tam není nic tak nápadného, co by nějakým způsobem zapůsobilo. To jsou tak normální lidé jako vy a my, jenomže jim něco ujelo v těch morálních instancích, v těch morálních zábranách a z těch hamižných zjištných důvodů se pustili do zavraždění člověka. Přicházím, abych získal zbraň. Jaké podmínky k tomu musím splňovat? Musíte mít zbrojní průkaz vydaný policií České republiky a vlastně nový zbrojní průkaz vydaný po březnu letošního roku. Kolik musím mít let? 21 let. Můžete získat zbrojní průkaz jako mladší, pouze ve výjimečných situacích. V současné době může v podstatě zbraň držet každý, kdo je starší 21 let, kdo splní předepsané zkoušky, které se skládají z teoretické a z praktické části. Každý, kdo je zdrav, to znamená, o kterým jeho obvodní doktor rozhodne, že není celým psychicky labilní nebo jinak postižen, aby tuto zbraň mohl držet. A každý, kdo nebyl trestán podle zákona. No. Odličněnost a chlad, to je zbraň. Ale přiznejme si, že i jistá krása. Málo kdy si uvědomujeme, že zbraň byla vlastně jedním z nejstarších nástrojů člověka. Sloužila k získávání potravy a provází lidstvo od nepaměti až do dnes. Zbraň sama o sobě není ani zlá, ani dobrá. Záleží na člověku, k čemu ji použije. Smutné ovšem je, že ten, kdo se chce ke zbrani dostat se zlým úmyslem, může tak snadno učinit, aniž k tomu potřebuje svolení úřadu. Nelegální cesty jsou všeobecně známé. Žít na dosah zločinu není vůbec nic výjimečného. Přiznejme si, že to máme docela snadné, chceme-li se něco dovědět o událostech, před kterými jsme ještě nedávno cudně zavírali oči. Novináři nám přece každý den ochotně nabídnou k ranní kávě nějaký ten krvavý mord. Svým způsobem patří zločinci k hrdinům moderní doby. Jsou to smutní hrdinové, samozřejmě, ale vlastně tak trochu lidé jako my. Nebo se od nás nějak liší? To je celé spektrum lidí, lidských povah, od velmi křehkých bytostí i konstitučně, i povahově, až po lidi zjevně brutální. Na nich je vidět, že násilí je jim jakýmsi životním názorem nebo způsobem sebeprojevení, takže ty povahy a ty vizáže a ta atmosféra toho setkání je podle toho různá. Jste samozřejmě profesionál, ale jak to na vás lidsky působí, když jim stojíte tváří v tvář tady v soudní síni? Snažíme se spolu se senátem po dobu dokazování u hlavního líčení maximálním způsobem vžít do role a postavení jak útočníka, tak i oběti. Snažíme se seriózním způsobem vysvětlit a pochopit, co jej k tomuto trestnému činu vedlo. Velmi často se stává, že pachatel zaútočí na své příbuzné. Musím však podotknout, že jakékoliv emoce musí jít stranou.
nějaké lidské hledisko v naší profesi je prostě nepřípustné. Musíme se řídit jen a pouze zákonem a pak samozřejmě právním vědomím a svědomím. Já to lidsky nemohu prožívat, já to prožívám profesionálně, já se nemohu identifikovat s nikým, já se nemohu identifikovat ani s jednou stranou, to znamená s orgány činnými v trestním řízení, ani s tím pachatelem trestního činu vraždy. Suchá profesionalita. Nemohu si to dovolit, to bych nemohl pracovat jako znalec. Podivná ruleta čísel. Jenomže žádné z nich nevede k výhře v této zvláštní hře se smrtí. Soudní znalci mohou registrovat jenom hodnoty se záporným znaménkem. Lidskému chápání se vymykají zejména vraždy na objednávku prováděné s mimořádnou krutostí. Dříve jsme je neznali, vzbuzují odpor, hnus a nevoli. Naskýtá se otázka, zda jim lze vůbec čelit. Lidé, kteří jiným usilují o bezživotí, musí v každém případě počítat s tím, že budou vypátráni, že za hrozným činem bude následovat trest. Dovedou skutečně jenom chladnokrevně myslet na žolt, kterým zinkasují svou zakázku. Jakoby se mně zdálo, že pachateli tu vinu necítí tolik, tak jak to bylo dřív. Je to snad s tím, jako kdyby se naučili s tímto násilím žít. Nepovažují svůj čin za tak mimořádně závažný a vlastně víceméně se snaží spekulovat s tím, jaký trest dostanou, případně jak se tomuto vyhnout. Já si myslím, že ona je to taková všeobecná tendence, že lidé neustále odbourávají tabu ve svém životě. Tabu, které dřív bylo dáno, dejme tomu, církví, božími přikázáními a tak dále a tak dále. To se pořád kousek po kousku odbourává. A najednou teda tady nezbývá už nic, co by tu agresivitu brzdilo. Přibývá pachatelů, kteří svého jednání nelitují a v podstatě, když vysloví jakousi lítost nad spáchaným činem, tak snad jenom proto, aby využili polehčující okolnosti nebo něco podobného. Jak prožívají pachatelé vinu, no, o tom bych se nerad moc rozšířoval, protože můžu se vžít do jejich těch. Ale berte to, že když spáchají trestný čin a nejsou odsouzení hned, nebo brzo, dejme tomu do těch 3 měsíců, tak s odstupem doby se říká, teď o nic nejde, on se prakticky nemůže nic stát. Takže žádná účinná lítost? No, dost těžko. A nebo strojená. Účinná lítost má určitou absenci. Je to snad i tím, že od spáchání trestného činu, od ukončení vyšetřování a podání obžaloby uplyne značně dlouhá doba, než dojde k nařízení hlavního líčení. Obžalovaní, pokud jsou ve vazbě, mají příliš dlouho času na to, aby přemýšleli o tom, co provedli. A jako důsledek toho dlouhodobého pobytu ve vazbě je to, že oni přichází k jednání s naprosto novou obhajobou. To znamená, že vrahem je někdo jiný, nějaká další osoba. Podívejte se, ze začátku, když něco doznáte a vidíte, že vám hrozí nějaký trest, nemusí být nějaký moc velký. Ale s postupem doby hledáte, proč já jsem jim to vykládal, proč já jsem udělal to, proč jsem jim tady toto vůbec dával do ruky, řekl. No. A teď, když mu hrozí trest, tak se snaží, nikdo tam moc nespíchá, tak se snaží z toho nějak vyvinit, hledá cesty. Radí se s tím advokátem a vesměs, víte, že advokáty máme šikovní, naši právníci v advokacii jsou velmi šikovní lidé. Každý pachatel věří, že nebude dopaden. A na druhé straně, pokud vezmeme v úvahu současnou trestní sazbu za trestný čin vraždy, kdy v základní skutkové podstatě u trestného činu vraždy podle paragrafu 219 odstavec 1. trestního zákona je možno uložit trest odnětí svobody v rozpětí od 10 do 15 let. A když vezmeme v úvahu, že tento
pachatel, později obžalovaný, může být po 2/3 podmíněně propuštěn, tak je otázka, kolik mu tato objednaná vražda vynese. Ta výše trestu se tak pohybuje mezi 12-15 lety, pokud je o takové ty programované vraždy, nebo s takovým trošičku tím větším ohlasem prováděné. No, jsou extrémní výroky o trestu, ale ty jsou skutečně ve velmi extrémních příbězích. No a víte, že trest smrti u nás byl zrušen. Má to jakési své racionály, tato míra, až pak se počítá, že čím delší by byl trest, tak tím více naskakují u těch lidí to, čemu se říká imprisonizační změny osobnosti. A ty zase staví jakési překážky pro resocializaci toho člověka, pro jeho návrat do společnosti. Zprávy o vraždách uváděné palcovými titulky se v řadě novin objevují na prvních stránkách. Zvykli jsme si na ně jako na součást každodenního života a pomalu ani neregistrujeme hrůzu, která se za nimi skrývá. Je opravdu velmi těžké představit si, že toto dílo vykonala lidská bytost. Podobné obrazy se nevejdou do žádného mravního kodexu. Na naší cestě nevábným světem nejtěžších zločinů se proto nemůžeme vyhnout otázce, kterou jste si možná položili i vy. Nebylo by moudré a snad i spravedlivé vrátit se ve výjimečných případech opravdu brutálních vražd k trestu nejvyššímu? Myslím si, že neměla nastat situace zrušení toho trestu. Myslím si, že nejsme natolik vyspělí, že ta situace... Určitá hrozba by měla existovat. Nad rozhodováním o života člověka tak, aby si každý uvědomil, že nad ním určitá hrozba je. Nemyslím zastrašovat lidi, nemyslím vyvolávat situaci strachu, nějaký tady ty psychózy, ale přece jenom něco by mělo být, co se... Určitý stimul života by měl být a určitý i, já se stále chci vyhnout výrazu strach, já nemyslím, aby jsme vytvořili v lidech strach, to by nebylo dobrý, ale přece jenom určitá zábrana to byla. Trest smrti určitě za použití právního vědomí občanů, za použití pojistek, co nám dává právní řád, bych si myslím, že ten trest by se obnovit mohl. Mně osobně se nelíbí to, že když třeba jsem hovořil s pachatelem vraždy mladé studentky, tak svůj čin prostě komentoval tím, no tak co, dostanu 15 let, stihnu 3 amnestie, stejně víc jak 10 roků neodsedím. Čili tady ta pohruška běžného trestu zřejmě u těchto nenapravitelných zločinců nepřipadá do úvahy. Když si vzpomínám na to, jak si to zdůvodňuje, že nemá nikdo právo brát člověku život a že ani pachatelům závažné trestné činnosti nemá brát, ani za zavržení hodné trestné činy. Ale zkuste se zeptat postižených, zkuste se zeptat příbuzných obětí, zkuste se zeptat další, co šetří, zkuste se zeptat rodinu od dětí, když se jim potom díváte do očí. Nebude vám dobře. Myslím si jednu věc, že se přece, když se mohlo očekávat v revolučním období po 89. roku, že se zvýší se trestní činnost i v těchto výraznějších trestních činech, že se mělo přece s tímto paragrafem, který znemožnil trestat smrti, nějaký čas počkat. Možná se vám tyto názory zdají příliš radikální a nemilosrdné. Musíme si však uvědomit, že je vyslovují lidé, kteří takřka denně přicházejí do styku s krutým světem zločinu. Charakter práce, kterou kriminalisté, vyšetřovatelé a soudní znalci vykonávají, vede často k jednoznačným závěrům. Přesto je paleta jejich názorů na trest smrti velmi široká. Český člověk je vždy velmi humánní, pokud se problém netýká přímo jeho či jeho příbuzných.
pokud se to netýká jeho majetku, eventuálně zdraví jeho samotného či jeho příbuzných. Pokud však někdo zaútočí, jak jsem již uvedl, ať již na majetek či na zdraví jeho nebo jeho blízkých příbuzných, pak samozřejmě žádá jako odplatu zub za zub, čili krev za krev. Můj názor je ten, že ve zvlášť závažných případech provedených brutálním způsobem, zvlášť zavrženíhodným způsobem, v případech, kdy oběti jsou děti a podobně, kdy jde o případy mnohonásobných vražd a tak dále, že tento druh trestu by mohl existovat a mohl by být uzákoněn. Musím přiznat, že bych neměl žádnou radost z toho, že by ten jakýkoliv pachatel, s kterým jsem se setkal, měl být zabit za to, co provedl. Byl bych rád, kdyby byla vynalezena nějaká jiná účinná řešení, která by pomohla prevenci a v odpikávání trestů než a v ochraně společnosti než zabití pachatele. Já jsem tím byl sám, musím říct, šokován, když jsem zjistil, jak vlastně v nevýhodě jsou dneska oběti proti těm útočníkům. Myslím tím právě na brutální trestní činy typu těžké ublížení na zdraví nebo vraždy. Protože se ukazuje, že legislativa, ale i takovéto veřejné mínění nějak na to příliš nepamatuje, že je tady nějaká oběť nebo několik obětí a spíše se velmi zabývá i taková ta publicistika tím, aby náhodou nebyla porušena občanská práva těch kriminálních útočníků. Zdá se mi, jako kdyby to kyvadlo, které bylo předtím vychýleno tím jedním směrem, to znamená k té totalitě, kdy prostě lidská práva byla porušována naprosto masově a už jsme si na to tehdy téměř zvykli, že porušená máme. Takže teď, jako když prostě ta totalita odpadla a když prostě lidé mají pocit takové té svobody a volnosti a rovnosti a bratrství a toho všeho, takže se to právě překvitlo i v tomto směru, že z té úzkostlivé snahy, aby se nevrátily nějaké prvky totality, se prostě dalo těm útočníkům nebo těm kriminálním živlům příliš mnoho práv. A to na úkor obětí, na které jaksi ta legislativa vůbec nepamatuje, a to se projevuje velmi neblaze a ty příběhy jsou neobyčejně smutné. Trest smrti, který byl zrušen před 7 lety, by měl podle názoru drtivé většiny obyvatel znovu existovat. V průzkumech veřejného mínění se pro něj vyslovili 2/3 respondentů. O tom, že mají být hájena práva napadených, nepochybuje téměř nikdo. Ano nebo ne? Vyslovit se jednoznačně pro trest smrti bývá pokládáno za projev populismu. Není pochyb o tom, že jde o problém hluboce lidský a že na položenou otázku si musí každý z nás odpovědět podle vlastního svědomí. Já jsem o tom dost přemýšlel a myslím si, že trest smrti do jaksi toho justičního řádu patří. A to ne tedy jako nějaký výstražný prostředek, to je nesmysl, že ve středověku byly kruté popravy veřejné a zločinu to nezabránilo. Nemyslím si, že by to mělo být takým sta oko za oko, zub za zub, ale já si myslím, že je to prostě signál celé společnosti, že ten slušný člověk by se dozvěděl, že jeho život má cenu, že ho nemůže někdo zabít a odsedět si za to 3 roky nebo 5 let a jít domů. To je totiž podle mě, toto já na tom vidím, jako nesmírně důležitou věc. Trest smrti je zakotven v právních řádech 3/4 zemí světa, ale všude je také tématem velmi vášnivých rozepří. Odstoupající kriminality a rostoucího počtu vražd je opravdu velmi daleko k čemusi, co by se dalo nazvat nadějí. Co nás vlastně může čekat v budoucnu, patří-li dnešek pochmurným úvahám? Jsou určité meze a v té lidské psychice je smysl pro rovnováhu, že sami začneme pociťovat, že každý z nás, že bude muset něco dělat pro to, aby kultivoval trošku ty své vztahy s lidmi.
že se to podaří prosadit i do nějakých rodinných vztahů. Věřím, že se to stane a odtud se potom odvíjí i ta míra toho zla, té agresivity v životě. Takže myslím si, že jakási naděje tady je a že je docela reálná. O čem byste psal, kdyby jednoho dne se stalo to, že by nebyla k dispozici ani jedna vražda v soudní síni? Tuhle otázku mám trošku nerád a chápu ji trochu v uvozovkách jako provokaci, protože věcí, o kterých je psát, je obrovské množství. A já, my novináři, kteří píšeme o vraždách, tak se s tím často setkáváme, že jsme podezíráni z toho, že chceme nějakým způsobem mít o senzaci, že se v tom vyžíváme a podobně. Ale věřte tomu, že napsat příběh o člověkovi, kterému se něco podařilo, který zažil něco jedinečného, je pro nás možná ještě vzrušivější a zajímavější, než psát o vraždě. A pokud by vraždy nebyly, tak pochopitelně i já jako novinář, který se o nich často píše a vlastně i tak trošku živý, bych byl nesmírně rád, protože téma, do kterých by šlo psát, je obrovské množství a myslím si, že jeden život vůbec na ně nestačí. V té proměně, kterou jsme prošli my, je to trošku jiné, že tady, jak říkám, byl ten fenomén v tom uzavření, v tom spoutání a v tom náhlém rozpoutání, které přineslo svobodu, kterou mnozí lidé nedokázali nějakým způsobem transformovat do přijatelných forem. A ta svoboda se může projevit i zlem, i agresivitou. V tomto národě a teda i pro mě osobně je svoboda v převážné míře závazek. To už říká Masaryk, myslím. U nás, myslím si, hodně slušných lidí takto myslí o svobodě. Thomas Jefferson řekl, že každá generace musí znovu objevit tajemství svobody. Jsou to podle něj tajemství tak křehká, jak delikátní je předivo života. Jistě ke svobodě patří i možnost rozhodnout se pro dobro či zlo. Naší naději zůstává víra v to první.